Jsme vděční Pánu Bohu, že jsme se mohli sejít na počátku nového roku, že jsme mohli slyšet hudbu, mohli jsme zpívat, mohli jsme taky jako děti slyšet příběh. Děkujeme děti, že jste mezi námi, máme z toho velkou radost a chtěli bychom naslouchat Božímu slovu a k tomu bych chtěl otevřít v Novém zákoně 15. kapitolu Evangelia podle Jana. Takže Janovo evangelium, 15. kapitola a tam budu číst 5. verš. Já jsem ta vina réva, vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mne nemůžete činit nic. 15. kapitola Evangelia podle Jana. Je to jedno z nejhlubších a nejzralejších popisů působení Pána Ježíše. Jeho poslání je proneseno v bezprostřední blízkosti kříže. Není to nějaké náhodné seskládání slov, příběhů, popisů, ani obecné povzbuzení víry, ale jde o koncentrát. Tak jako když vezmeme více kusů ovoce a vymačkáme z toho šťávu, tak je 15. kapitola Evangelia podle Jana koncentrát o Kristu, o spasení a o církvi. Zaznívají tam slova já jsem. Jimi se Ježíš odhaluje. Já jsem ta pravá vina réva, v jiném překladu můžeme číst já jsem právě vinný kmen. Je to absolutní výrok. V originální řečtině to já jsem zní já, ego, a jsem, eimi. Přijde nám to povědomé? To já jsem od někud z Bible? Odkud? Nahlas, ano? Mojžíšovi se představuje. Takže kdo se představuje Ježíšovi? Ano. Takže Mojžíš se ptá Pána Boha, Otce, Hospodina, jaké je tvé jméno? Jak se jmenuješ? Takže když se podíváme do 2. Mojžíšovi 3.14, tam čteme. Bůh Mojžíšovi odpověděl, kdybyste si chtěli najít 2. Mojžíšova 3.14. Bůh Mojžíšovi odpověděl, jsem, který jsem. A pokračoval, toto řekneš synům Izraele, jsem mě poslal k vám. Takže Janovo evangelium v 5. verši obsahuje já jsem. Tak, jako vidíme Boží představování ve Starém zákoně. Já jsem ta pravá vina réva, já jsem právě vinný kmen. Postupně jsme svědky odhalování identity Ježíše Krista. Zásadní je tam to přídavné jméno pravý, řecky aletinos. Pravý neznamená pouze pravý, dá se přeložit také jako pravdivý, ale to není všechno. Také bychom mohli použít výraz definitivní nebo naplněný, zcela naplněný nebo plně dovršený. A to už je o něčem trošku jiném, že? Než pouze pravý. Když řeknu pravý, nebo zcela naplněný, nebo plně dovršený, posouvá nás to někam kousek dále. Přijde osoba k odborníkovi, může to být například sociální pracovník, lékař, neurolog, obchodník, učitel, kriminalista, je to úplně jedno, o jakého odborníka se jedná. No, přijde k němu osoba a umí pracovat s lidmi, vyzná se v lidech. Pokud je profík, umí toho člověka, který k němu přišel, zanalyzovat, takzvaně profilovat. Někdy odborník zprofiluje člověka, který k němu přichází ještě dřív, než se s ním povídá, ještě před rozhovorem. Někdy stačí, že jde po chodbě, nebo si sedne a ten odborník už dokáže analyzovat a popsat a pochopit, kdo před ním sedí. Tušíme, podle čeho odborník zanalyzuje v rozhovoru,
s kým mluví, kdo to je, co má za sebou, co ho čeká. No ne, dobře, to už bychom byli někde u čarodějů. Tak spíš, co má za sebou, nebo jaký je. Výraz tváře, takže tomu se říká neverbální komunikace, děkuji. Držení těla, něco dalšího nás napadá? Podle čeho může v rozhovoru poznat, kdo je ten před ním, nebo ta před ním? Můžeme se zamyslet i nad sebou, jak my to poznáváme. Chování, děkuji. Ještě nás něco napadne. Takže může to být, co má oblečeného na sobě, jak se chová, verbální projev, co říká, neverbální, jak gestikuluje, jak se tváří. Seděl jsem s jedním kolegou a sdílel se mnou nějaké informace, příběh o mladých lidech. Řekl mi, já jsem poznal to, co prožívají, podle toho, ne co řekli, ale co neřekli. A to mě překvapilo. Ano, opravdu dá se pochopit, čím člověk prožívá, čím prochází nebo co prožívá. Nejen podle toho, co ten druhý řekne, ale také, co neřekne. A Ježíšovo sebeodhalení něco obsahuje. On totiž o sobě něco říká. Ale můžeme se zaměřit také na to, co o sobě neříká. Takže obsahuje, já jsem ta pravá vina réva. Já jsem pravý vinný kmen. Neříká, jsem jedním z mnoha vinných kmenů. Jsem jedním z mnoha rostlin, které potkáš na jižních svazích. Říká, ale že je tím, v kterém se všechno naplnilo. Co je tím obrazem vinice pouze naznačeno. Proč je to, co říká, tak jedinečné? Co může člověku přidat vážnost tomu, co říká, jeho slovům? Někdo něco říká, už jsme se to taky trošku dotkli v úkole, někdo něco říká, ale co může přidat tomu, co říká, autoritu, důraz, význam? Napadá nás něco? Titul, jestli je vzdělaný, a nemusí být vzdělaný, stačí, že je sečtělý a moudrý. Ještě něco nás napadá, co člověku přidává. Tak kdo mluví třeba? Kde mluví? Kdy mluví? Co říká? Ježíš tato slova říká, takže je pro učedníky nějaká autorita. Ale už jsou zároveň na něho zvyklí. Znají ho, chodí s ním. Kde říká? Říká v Jeruzalémě. Je Jeruzalém významné místo? Poměrně je, že? Na tom se shodneme. Kdy říká? A to je zajímavé načasování. Ježíš tato slova říká, když se podíváme dopředu, dozadu, před tou kapitolou za kapitolou na názvy perikop, podtituly kapitol. Říká je večer po večeři, po poslední večeři. Buď to je ještě ve večeřadle, nebo pravděpodobně bezprostředně po opuštění té místnosti na cestě někde mezi večeří a Getsemanskou zahradou. Buď u stolu, nebo pod otevřeným nebem. A tak ta 15. kapitola, kterou jsme přečetli částečně a částečně budeme zanedlouho číst, a 16. kapitola, mohou zaznívat jako noční rozhovor, jako povídání při chůzi mezi Pánem a jeho učedníky. Tušíme, kdo již neslyší 5. verš 15. kapitoly a celou 15. kapitolu? Je to Jidáš. Protože už se jedná o noc zrady. Ježíš se nachází před opuštěním učedníků na prahu své oběti. Je to jedna z nejvýznamnějších nocí historie vůbec. Protože jsou z ní spojené motivy, jako například, budu číst
horní místnost, večeřadlo, poslední večeře, odtud památka večeře Páně, chléb a kalich, obětní beránek, krev smlouvy, paschální noc, poslední noc svobody. Ježíš už od té doby nebude svobodný. Úzkost duše, tíha poslušnosti, opuštěnost, osamělost, Getsemanská zahrada, pot se mění ve krev, noc zrady. Takže co může slovům člověka přidat autoritu, význam? Kdo to říká, kdy, kde, co říká? Všechny tyto pojmy dávají dohromady jedinečný obraz. Noc, kdy Ježíš mluví o životě, zůstávání a ovoci, je zároveň nocí, kdy Ježíš ztrácí svobodu nad svým životem. Ztrácí kontrolu nad svým životem. Později o život přichází, protože ho dává. To je o tom, co o životě mluví. Takže načasování ukazuje výjimečnost. Za jak dlouho Ježíš umírá, nevíme přesně, ale odborníci se domnívají někde mezi 18 a 24 hodinami po těchto událostech. Takže mu zbývá posledních 18 až 24 hodin života. Mluví o životě, ale zároveň o život přichází, protože se ho vzdává. A tak večer v noci, čtvrtek na pátek, máme zaznamenané události v Janově evangeliu 13. mezi 13. až 17. kapitolou. Teďka jsme četli část 15. V 17. velekněžská modlitba, v 18. Getsemané zatčení, noční výslechy, Anáš Kajfáš, ráno v pátek, předání Pilátovi, Jan 18 až 19, odsouzení a dopoledne až odpoledne v pátek Ježíš umírá kolem 15. hodiny, to je Jan 19:30. Takže co Ježíš říká? Kde, kdy, kdo jsme prošli a teď co? Budu číst v Janově evangelium 15. kapitole od 1. do 10. verše. Já jsem ta pravá vinná réva a můj otec je hospodář. Každou ratolest ve mně, která nenese ovoce, odstraňuje. A každou, která nese ovoce, čistí, aby nesla hojnější ovoce. Vy jste již čistí pro slovo, které jsem vám pověděl. Zůstaňte ve mně a já ve vás. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama od sebe, nezůstávali v révě, tak ani vy, jestli nebudete zůstávat ve mně. Já jsem ta vinná réva, vy jste ratolesty. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce. Neboť beze mne nemůžete činit nic. Jestliže ve mně někdo nezůstává, bude jako ta ratolest, vyvržen ven a uschne. Pak je shromažďují a házejí do ohně a hoří. Zůstanete-li ve mně a zůstanou-li mé výroky ve vás, požádejte, oč chcete a stane se vám. Tím bude oslaven můj otec, když ponesete hojné ovoce a stanete se mými učedníky. Jako otec miluje mne, tak i já miluji vás. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li má přikázání, zůstanete v mé lásce, jako já jsem zachoval přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. Slova připodobňující k vinici. Jsme rádi a vděční Pánu Bohu, že používal takové obrazy, které byly nadčasové. Představme si, že by Pán Ježíš použil nějaký obraz, který byl nadčasový v minus 2500 a v minus 2000 a dneska bychom ani nevěděli, co to je. To by se nám hůře chápalo Boží slovo, že? Ale příroda, ta je stále kolem nás, plodiny, zahrádky všichni máme. A tak slova připodobněná k vinici. Tomu rozumíme. Díky Bohu za to, že tak moudrá podobenství používal. Tušíme, jaké jsou nejbližší vinice k nám? Třebíči?
Kojatice, děkuji. To je kde? Tady 15 hodin, myslím, přes 10 km. Děkuji. Hrad Sádek. Aha, dobře, děkuji. Tak jaké další ještě máme někde? O Kojeticích jsem nevěděl, takže ty jsem si nevypsal. K tomu místní znalost místního průvodce chybí. Takové vzdálenější, velké, největší v Česku, nebo jedny z největších a asi nejvýznamnější názvem jsou Velké Padlovice, asi 95 až 100 km, hodinu a půl autem. Je to opravdu plnohodnotná vinařská oblast. Velké Bílovice, říkám něco? Je to největší vinařská obec v ČR, 105 až 110 km, asi hodina a 40 minut odsud. Obrovské souvislé plochy vinic, všemi směry, krásný vizuální dojem z toho. Potom Žernoseky, říká nám to něco? To nám asi moc neřekne, bo to není Morava, to jsou Čechy. Tam, odkud je tato mladá dáma v první řadě. Takže výrazné vinice v Čechách a potom hned vedle Roudnice nad Labem, asi 150 km odsud, 2,5 hodiny. Tradiční vinařství, lobkovické vinice. No ale menší, teda trošku dál než ty Kojetice, tak na Tišnovsku jsou experimentální vinice a v Brně. Takže oni tam jako zkouší pěstovat. Ale není to nic velkého. Takže to jsou ty vinice, které známe my, které máme tady v okolí. Ve Starém zákoně, nejenom v Novém, máme také vinice a vinohrady. Co ty obrazy vinic, protože ve Starém zákoně jsou to také obrazy, co tam znamenají? Izrael jako boží lid. Takže vinice ve Starém zákoně jsou Izrael jako boží lid, ale téměř vždy to ve Starém zákoně znamená negativní konotaci. Něco negativního. Téměř vždy je to v kontextu selhání, soudu a neplodnosti. Takže boží lid je vinice, ale nenese úrodu, tudíž je neplodný. Tak v tomto kontextu písatelé Starého zákona většinou zmiňují vinice. Chybí plod, chybí úroda. Ježíš tímto výrokem ale v Novém zákoně hovoří v jiném smyslu. Nebo nehovoří o starozákonním pojetí Izraele. Přebírá ten obraz církve ze Starého zákona, ale mění ten obraz. Přesouvá těžiště z jeho smlouvy s národem, s izraelským židovským národem, mění ten etnický institucionální rámec a na koho to mění. Kam to zacílení otáčí od toho izraelského národa? Otáčí ho na sebe. Na sebe, na osobu Mesiáše. Ježíš zde neruší starozákonní smlouvu, starý zákon a ten obraz. Ano, tehdy to existovalo, fungovalo, ale říká, já jsem ta pravá vinná réva. Já jsem právě vinný kmen, ego eimi. Já jsem naplnění v Kristu. Ježíš zde míří do podstaty věci, do jádra pudla. Učedníkům říká, kým je, proč přichází. Zajímavé je, že se označuje jako vinná réva, jako vinný kmen. Je v tom textu něco lepšího, významnějšího, kvalitnějšího, cennějšího, důležitějšího, za co by se mohl označit? Pokud je Ježíšem, Mesiášem, Kristem, proč se označuje jenom vinnou révou? Kmenem. Je tam něco více? Všimli jsme si v tom textu něčeho? Prosím? Ano, hospodář. Tak co je více? Plod anebo člověk, který se o to stará? Tak samozřejmě hospodář, ano. Hospodář je významná postava v celé kapitole. V první verši čteme. Já jsem ta pravá vinná réva a můj otec je hospodář. Pozoruhodný detail. Můj otec je vinař.
Proč se Ježíš neprohlásí hospodářem? Proč se ponižuje na nějaký vyrostlejší plevel se stonkem? Na Blízkém východě skoro plevel. Kdybychom žili na Kypru nebo v Řecku, tak tam je plevel mandarinka a citron. Proč se označuje za takovou plodinu? Pro nás významnou, tam běžnější. To je zajímavé si toho všimnout, že Ježíš se nepovyšuje nad svého otce. Ježíš si nepřisuzuje tu nejvyšší možnou autoritu, která by byla možná. Naopak, on se podřizuje, pokořuje se a říká, já znám své místo, já znám svou roli, já tady nejsem ten nejdůležitější, jsem důležitý. A stále dokola jsme četli ten 5. verš, kde tu svou významnost popisuje, ale nepopisuje se jako nejvýznamnější. Nevystupuje jako zdroj života, ale jako ten, kdo žije v absolutní jednotě s otcovou vůlí. Vínář je nebeský otec, ten má jinou úlohu. Čistí, ořezává, rozhoduje, sklízí. My jako Kristovi učedníci nepatříme Kristu, protože Kristus nás přímo propojuje se svým otcem. Zde v tomto podobenství vytváří trojúhelník. Otec, syn a jeho učedníci. Bez Krista nedokážeme být spojeni s otcem. Otec nás přímo, teda syn nás s otcem, se svým otcem, přímo propojuje. Takže se dostáváme až k Pánu Bohu, až k tomu, jako větvičky, až k tomu hospodáři. Klíčové slovo jsou zůstávat, ne nejn. Není zde psychologický stav, chci zůstat. Není morální snaha, musím zůstat, ale životní spojení. Zůstávám, protože jsem spojen. Zůstávám, protože jsem součástí vztahu, který mi dává život. Ratolest, větvička, není schopná nést ovoce sama o sobě. Pokud se větvička odděluje, zaniká tím její schopnost jakkoliv být prospěšná. Oddělení znamená nevyhnutelné uschnutí. Větvička, když se odděluje, co udělá ta větší větev, na kterou byla napojena? Může vyrazit novou. A co ještě dělá ta větev velká, když se od ní ta malá větvička oddělí? Vůbec nic, že? Tady zase se zaměřu na to, jako co není řečeno, než na to, co je řečeno. Na to, co se neděje, než na to, co se děje. Představme si, co by se dělo. No se to neděje. A představme si, že větší větev se na tu malou větvičku, která se oddělila, zamračí a řekne ty jedna neposlušná větvičko. Co ty jako děláš? Co si o sobě myslíš, že se ode mě odděluješ? Kdo ti dal právo se ode mě oddělit? Já jsem tvoje matka větev. Ty jsi jenom větvička. Za to, že jsi byla tak neposlušná, odsuzujeme tě jako soudní tribunál této třešně ptačí prunus avium k trestu smrti neodkladně. Trest smrti bude proveden metodou uschnutí. Co ta větev neříká, že? Větvička není potrestána za to, že se oddělila trestem uschnutí. To, že usychá, není trest. To je přirozený důsledek, že ztratila zdroj života. Je odpojená. Je odpojená od mízy. Není to trest, není to odsouzení, není to akt hněvu, je to důsledek. Je to zákon přirozeného následku. Akce, reakce. Biologická, v našem případě i duchovní realita. Hřích zde není popsaný jako porušením zákona, ale jako odpojení od zdroje, vody, živin. V duchovním chápání odpojení od života.
Sestra Whiteová v Touze věku na straně 676 komentuje: Beze mne nemůžete přemoci jediný hřích, ani odolat jedinému pokušení. Já jsem ta pravá vinná réva. Já jsem pravý vinný kmen. Tato slova náš Spasitel pronáší ve stínu Golgoty, těsně před událostmi. Po večeři, už po oznámení zrady, s plným vědomím, že všechno začíná. Všechno startuje, všechno se blíží. A to dává celé této kapitole zásadní význam. Život, o kterém mluví, míza, o které hovoří, plodnost, kterou očekává, budou brzy vykoupeny jeho obětí. Je to vlastně předpříběh události Golgoty. Vykoupení vlastní krví. Na konci svého pozemského působení, co Ježíš dělá, co Ježíš nedělá. Zase se můžeme zaměřit na to, co nedělá. Neformuluje nové přikázání zákona. Nezakládá novou instituci. Nedefinuje novou organizační strukturu církve. Místo toho nás zve k sobě. Nás zve k lásce a blízkosti. Nás zve k životu, který není udržitelný bez jeho přítomnosti. Beze mě nemůžete činit nic. Je to úplná závislost na Kristu. Nejde o jednorázový vztah. Minulý rok jsem ti byl věrný, příští rok uvidím, jak to bude, jaké budou okolnosti. Křesťanský život není založen na občasném obrácení se k Bohu, ale na nepřetržitém živém spojení s Kristem, s dárcem života. Bez Krista není duchovní ovoce. Člověk může být aktivní, morální i náboženský, ale bez Krista není ovoce ducha. Posvěcení není lidský výkon. Růst v našem životě víry není výsledkem silné vůle, ale důsledkem toho, že Kristus do nás proudí a vytváří v nás život. Spojení, život, ovoce. Nejprve je spojení s Kristem, následně z něho plyne život a teprve potom ovoce. Na silvestrovské přespavačce z mládeží ve Žďáru jsem se ptal jednu otázku mládežníků. A protože jsou tam všechno chlapci, tak říkám: borci, všechno, co jste zvládli v roce 2025, top moment. Tak jsme udělali kolečko, řekli každý, co byl top moment. Většinou se to rozlezlo na 2 až 3 momenty, protože nedokázali vybrat top moment. No a potom říkám: no to, co jste vyjádřili. Dokázali byste to zvládnout bez Pána Boha, nebo byste to nedokázali zvládnout bez Pána Boha? A kluci jako věrně křesťanský naučení a vzrostlí písmáci řekli: nedokázali bychom to zvládnout bez Pána Boha. A já říkám: pracovat, studovat, zvládnout přijímačky, pokusit se o vztah, organizovat si život, dosahovat sílu. To vaši spolužáci, kteří říkají, že jsou nevěřící a sousedí, nezvládají? Oni se zamysleli. No zvládají. Tak co, všechno to, co jste prožili a zvládli v roce 2025, zvládli byste to i bez Pána Boha? Zavládla atmosféra nepokoje. Disharmonie. Protože jsme učení, že bez Pána Boha nemůžeme činit nic. Dneska jsme to četli. Ale vlastně ti kolem nás to zvládají. A tak se dostáváme k odpovědi, která není jednoznačná. Právě v tom je její pravdivost. Ano i ne. Ne v tom nejpodstatnějším smyslu. Bez Krista bychom nezvládli dýchat. Bez Krista bychom se nenarodili. Bez Krista bychom se dnes neprobudili. Bez Krista bychom neporadili žít. Bez Krista bychom nenesli ovoce, které má věčnou hodnotu. Bez Krista bychom nezvládli vytrvat v lásce, když přijde únava a zranění. Bez Krista bychom nezvládli mít naději i tam, kde lidské zdroje nedokážou pomoct a selhávají. Bez Krista bychom nezvládli žít vírou, která obstojí i ve zkoušce. A nezvládli bychom ani přivádět druhé k evangeliu. Proto Ježíš říká bez obalu: já jsem vinný kmen a vy jste ratolesti. A tak ano i ne.
Ono by se to ukázalo hned, kdyby Kristus přestal žehnat komu? Prosím? Příroda. Přestal by žehnat buď přírodě nebo těm, kteří ho nenávidí, kteří ho nemilují, kteří jim oporují. Ale on žehná všem a proto se zdá, že se bez Krista dá žít povrchně. Beze mne nemůžete činit hodně. Beze mě nemůžete činit tak moc. Beze mě nemůžete činit o trochu více než málo. Představme si, že by to Ježíš řekl. Ježíš říká, beze mne nemůžete činit nic. Je to o perspektivě. Může se nám zdát, že jsme soběstační, ale z Boží perspektivy je zřejmé, že žijeme z daru, z Božího daru. Není to ponížení nás, není to ponížení naší autority, člověka. Je to osvobození člověka. Ratolest se nemusí snažit vyrábět mízu. Ratolest se nemusí stresovat, odkud příští rok, v roce 26, vezme mízu. Jediná starost ratolesti je zůstat v kmeni. Celý starý rok 25 už uplynul. Na prahu nového roku si připomínáme obsah 15. kapitoly Evangelia podle Jana. Rok nový může přinést své potřeby, více výkonu, lepší organizaci, více energie, více disciplíny. To jsou všechno důležité věci. Ale chtěl bych nám popřát do roku 26 to hlavní. Přítomnost zdroje, ze kterého všechny důležité věci pramení. Zůstat napojení na Krista, na Ducha Svatého. Proto si navzájem přejme sílu, která plyne z Krista. Naději, která se neváže jen na okolnosti. Lásku, která se těžko unavuje. Moudrost, která nepramení z lidské chytrosti. On je vinný kmen, my jsme ratolesti. A to je dobrá zpráva i pro nový rok 2026. Amen.